na závěr, Jaromír Soukup, to je tady tento pán, on upravil naše logo sluníčky, my to jeho raději ponechali bez úprav, tak pan Soukup tento týden nechtěl kritizovat Českou televizi jen ve svých kauzách, ale i v dalším z jeho mnoha pořadů v Aréně. Vtipně na něj ale zareagoval jeho host Pavel Bělobrádek a tato pasáž pak v upravené verzi kolovala i na internetu. Víte, kolik oni utratí externím produkcím, pane předsedo? To nevím. Miliardu ročně. Proto se na to ptám. Tak asi by to zveřejňovat měli, ne? Tak samozřejmě tam je vždycky otázka, do jaké konkurenční výhody, nevýhody se dostanou a pravdou zůstává, že buď můžete vysílat neustále Majora Zemana, anebo budete dělat nějaké nové věci, takže to taky způsobí. It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg.